Yeah, good morning, boys. Čau. Good morning. Jak je ta cestička vyšlapaná zhruba metr pod bunkrem. Na svách a dolů ne, ale na tu cestičku. Jo, jasně, podél bunkru, jo. A takhle odsaď normálně. Já to mám zprava, to před tebou. Můžu jít? Přímo na 12. Jakoby na té cestě před náma. Jasíno, já jdu k tobě, jo? Hezky. Tak jo, já to zkusím trošku. Jo, dobře, tak běžte, tak běžte. Dobrý, stavuje se. Další je přímo takhle naproti nám. Pojď, když tak sem. Přímo tak, vidíš, přímo takhle před tebou. Vidíš ho tam? Vidíš ho? Ty to posunu, jo? Já to posunu vlevo, jo? Jo. To posunu. Kluci, posuňte ten střed. Jo, jdeme. Co? Jaký? Chceš k němu? No. Tak běž. Já ale nevím, kde je, tak ti to nemůžu pokud. Draku, jak teď máš to křoví před sebou, tak přímo v něm je jeden, jo, za něm jakoby. Ne, no, hejbou se tam přímo před tebou v tom křoví, tak tam jsou pohyby. Teď to vypadá, že z té díry odešel. Jo? Jeden se posunul doprava, tak jo, tak postoupíme. Kluci, jdem. Bacha na tu tvoji 12. Vidím modrou pásku.
Bacha, přes cestu, jo, jeden. Jo. A přijde nějakým takový hře. Jo. Přebíjem. Jo, kasíme, když tak přes cestu jeden, jo, co sem vidí a střílí sem. Zůstaň v tom dělíku, jak seš. Neklekej se. Jo, přes cestu střílí prej. Pojď ti to pokryt. Dobrý? Přebijím. On mě viděl, bohužel, já jsem musel začít střílet. Bacha, ale jo, můžou tady být přímo hned před tebou. Jo, teď se hejbe. Vidíš ho tam? Mám! Šajze!